Den pro ostrov připadá v letošním roce na sobotu 22. července. V zámeckém parku je od 14. hodiny připraven bohatý program, ve kterém si každý člen rodiny najde to své. Děti pohádky, soutěže a workshopy, dospělí muziku i dobré občerstvení. Na průmyslové zóně se ti odvážnější mohou dokonce projet na obří vodní skluzavce. Sváteční sobotě bude předcházet již v pátek zahájení prvního ostrovského kovářského sympózia, které bude završeno slavnostním předáním hotového díla v neděli v 16 hodin. Celý víkendový program na www.dk-ostrov.cz.